Podzimní koncert již potřetí ovládl prostory kulturního domu v Dolním Benešově. Představil se zde úspěchy ověnčený městský orchestr mladých z Dolního Benešova, který však sdružuje mladé muzikanty z celého Hlučínska. Tento orchestr v letošním roce zvítězil na festivalu Bézlu, což je evropský festival konaný v Německu, a přivez vlastně všechny ceny, které byly možné. Vyhrál ve své kategorii, vyhrál celkový vítěz a vyhrál vlastně i cenu diváka. Doufám, že budou pokračovat dál v tradici a že se budou zlepšovat a vozit ceny z celé Evropy. Plný sál lidí netrpělivě očekával příchod orchestru. Ten přišel ze vší parádou, jak jinak než do provodu rytmu. Poprvé je koncipován tak, že je složen pouze z filmových a muzikálových melodií, což si myslím, že pro lidi je přitažlivé, protože to jsou obecně známé krásné skladby. Zazněly zde tak písně například z muzikálů, jako je Hello Dolly či My Fair Lady. Každá píseň byla navíc doplněna i převleky, a tak se na jevišti objevili kovbojové, ale i piráti. My si nesmírně vážíme všech lidí, kteří na tyto koncerty chodí, protože tím pádem máme pocit, že vystupování, účinkování a nácviky dechového orchestru mají velký smysl. Všichni přítomní si z tohoto odpoledne tak odnesli jen krásné vzpomínky. Orchestr skládající se skoro 60 mladých lidí zde totiž vylodil takové rytmy, které přítomným doslova brali dech. Chtěl bych ještě zdůraznit to, že vlastně tento koncert není letos poslední, protože my pořádáme pravidelně adventní koncerty a poslední adventní koncert je vlastně vánoční koncert městského orchestru mladých z Dolního Benešova. Z Dolního Benešova Markéta Jeníková.